Takže nějaký návod na základní používání Blenderu a manipulaci se 3D skenama. Jo. Takže takhle vypadá, když zapnu Blender, tak tohle je prázdný soubor. Není teda prázdný, máme tady kameru a světlo. To se používá na renderování, na modelování, to není potřeba. Takže to můžu smazat. Tady vpravo je manažer scény, tady se ukazují všechny objekty, co mám ve scéně. Takže světlo můžu smazat, kameru taky smažu. Tady vlevo je vidět, když tak co mačkám. Tak jo, takže základní ovládání. Mám takhle kostku a chci třeba pohnout nějakým směrem. Takže když s ní chci hejbat, tak zmáčknu Gčko, jako grab, a můžu s ní teďka hejbat. Tamhle vpravo, když se koukám sem, tak tady je vidět její jakoby lokace, takže třeba takhle s ní hejbu, jako nedám ji nikam přesně, ale když tady napíšu hodnotu třeba 1, tak mi to dá, tak ji si můžu takhle posunout do hodnot 1, 1, 1. Jo, je vidět teda, že ta kostka má velikost 2x2. Tady je to v metrech, ale ty jednotky jsou, prostě Blender má jako jednotky, když do ní jako importuju soubor, tak v tom souboru je daný, že velikost prostě od jednoho bodu k druhému bodu je nějaká jednotka a Blender si ty jednotky přejede na metry. Ale když to vyexportuju zpátky, tak to není v metrech, ale je to zase v těch jednotkách, takže když to pak nahraju třeba do toho sliceru, tak je to furt ve stejných jednotkách, jako když jsem to z něho exportoval. Takže měřítko se nezmění. Jo. Teď já chci třeba zvětšit velikost té kostky, takže zase můžu použít S, klávesová zkratka S jako scale, a to vezme to origin, jakoby, což je jako střed té kostky, a z něho to do všech směrů tu kostku zvětšuje. Tady vpravo je zase vidět, že můžu, že když to zmáčknu jenom jakoby bez ničeho dalšího, prostě S, tak to zvětšuje ve všech osách, ale když třeba zmáčknu S a zmáčknu třeba Z, jako osa Z, tak to zvětšuje jenom v ose Z. Když to zmáčknu zase X, tak je to jenom v ose X. Takže takhle můžu jakoby deformovat ten objekt v nějaký ose, jenom v jedný třeba. Jo. Takže třeba když z toho chci udělat něco plochýho, tak můžu dát S a zmáčknu ose Z, což je vertikální, a takhle to můžu zmenšit. Teďka zase s tím můžu pohnout. Další užitečná věc je tady ten kurzor, což je tady ta věc. Ono to někdy, když zmáčknu Shift S, pokud jsem nepletu, jo, tak to je jakoby ovládání kurzoru, nebo můžu tady třeba změnit. Tímhletím vrátím ten kurzor sem doprostřed. Když dám Shift S, tak dám třeba, ještě když teďka budu mít třeba takhle edit mode toho objektu, a vyberu si takhle ten jeden bod a dám Shift S, tak můžu kurzor to selected, a to mi dá kurzor na select, jakoby na vybrané místo. Hodí se to třeba ještě, když mám vybraný takhle dvě věci a dám zase Shift S, tak můžu dát tohle a dám ho to doprostřed. To se pak může někdy hodit. Takže já teďka vrátím ještě na Word Origin, což je tady prostředek. Zatím tohle ne, ale když teďka můžu dát Shift S a dáme Selection to Cursor, tak mi to dá střed, dáme to origin toho těla na kurzor. Takže jsem ho teďka jakoby zase vycentroval zpátky. Těleso, nebo zpátky jsem ten objekt vycentroval ve světě. Dobře. Pak je tady teda Edit Mode, tím přepnu pohled na těleso tak, že můžu jakoby vidět jeho jednotlivý body, ze kterých se skládá. Takže tady vidíme, že ten obdélník, nebo tady ten kvádr, že se skládá prostě z 8 bodů, a já ty body můžu jednotlivě s ním manipulovat. Takže teďka chytnu jenom jeden bod tady, zmáčknu Gčko a můžu s ním hejbat. A je vidět, že to prostě deformuje to tělo jenom tím jedním bodem. Já zase dám Ctrl Z, tím se vrátím zpátky, jakoby o jeden krok zpátky. Pak je tady teda další mod, to je Edge Mode,
To znamená, že můžu brát celý hrany, takže zase vezmu hranu a můžu s ní hejbat takhle. Ale zase to deformuje celým tělem. Takže zase vrátím. Můžu tady zase ji chytnout tím, že použiju grab, Gčko, a zase můžu použít to zamknutí na nějakou osu, takže Zko. A teďka hejbu jenom po ose Z, takže tyhle strany, tahle strana a tahle strana budou furt jako paralelní. A já můžu pouze editovat jakoby tohle. Pak třeba můžu vzít tady to. A ještě teda můžu použít kompas na jiný pohledu. Můžu zabranou tuhle osu. A teďka zase Gčko a můžu zase zamknout na nějakou osu a posunout takhle. Něco takového. A pak je tady face mode, což je tohle. Zase, mezi těma módama ještě, jsou tady, můžu přepínat jednička, dvojka, trojka. Jednička je body, dvojka jsou hrany a trojka jsou plochy. Zase vyberu plochu a můžu zase Gčkem posunout. Zase třeba po nějaký ose jenom. Nebo můžu použít i scale a prostě ji zvětšit. To ji zase zvětší prostě do všech stran. Zase můžu použít třeba S a scalenout ji jenom v jedné ose, takže ji to zvětší jenom nahoru dolů třeba. To samý S a třeba tady v té ose, ovšem tady je to už jiný, protože to není paralelní s tou osou. Tahle plocha, takže to funguje zvláštně. No, dobře. Tak jo. To bychom měli nějaký editování těles. Teďka tohle můžu třeba smazat Xkem, anebo delete. Tak jo. Teď chci vložit scan, takže vezmu file, import a ten soubor je STL, takže vyberu STL. Najdu si ten soubor. Tady. Tak jo. Tak jo, máme ten 3D scan nahraný. A teďka teda je víc způsobů, jak s tím určitě hejbat. Já si ho teda zatím vezmu tak, že si to srovnám s osou Y. Ono, vždycky, když kliknu na tu osu, jako normálně, když se koukám na model, tak je v zobrazení, v perspektivním zobrazení. To znamená, že já to můžu ukázat, když přidám ještě takhle kostku a scaluji v této ose. Takhle ji hodně zvětším. Tak v této perspektivě je vidět, že prostě tady ta hrana je menší, teda je větší než ta zadní. Je to prostě, jak vypadá realita, ale můžu to přepnout do tohohle módu, což mi udělá, že všechny délky se ukazují na monitoru tak, jak jsou ve skutečnosti. Takže, teda jo, prostě nic se nemění, není tady žádná perspektiva. Takže může se to hodit určitě tohle někdy. A třeba když právě přepnu na nějaký z těchto os, tak mi to automaticky přepne vždycky do tohohle módu. A když se z toho pak vyběhnu, tak už to vrátí na tu perspektivu. Jenomže to jako pak vypadá jinak, že to může být matoucí. OK, takže teďka jo, tak já si to přepnu takhle dopředu a chci si to trochu posunout, takže zmáčknu grab a Z, jako že to chci hejbat v ose Z, která je ta vertikální, posunu si s tím a když teďka držím shift, tak se to posouvá mnohem pomalej a můžu jakoby přesněji si najít, kam to chci dát. Takže držím shift, najdu si, kde to chci a kliknu levým tlačítkem na myši. Dobře, teďka jsem si to zhruba dal abych to měl srovnaný s osou x. Tak jo, teďka se chci zbavit teda tady té prohlubně například, jo. Takže je určitě víc způsobů. A já bych to teda dělal tak, že vezmu si, tady vlevo jsou nástroje, zase můžu je, třeba když tady vezmu ten kurzor, tak tam kliknu, to dá kurzor, jo. Ale je to takový jako nepřesný, jako je to takový náhodný, bych řekl. Já teda chci selection box. Tady je vidět, když na to najdu, že když je tady napsaný shortcut, takže V, když zmáčknu Včko, tak mi to dá tenhle nástroj. A když ho mačkám dál, to Včko, tak to mění jakoby styl toho selection. Takže když tady mám třeba takhle jednoduchý, tak to je jako, že vybírám jednotlivé věci. Když tady mám tady ten selection box, tak můžu takhle vybírat. Když tady mám selection circle, tak je to, že jedu a ono to vybírá to, čeho se ten kruh dotkne. Pak je tady
lasso, takže můžu udělat takovýhle pohyb, a ono mi to vybere, čeho se to dotkne. A jsem zpátky. Takže já chci to kolečko asi. A můžu teďka vybírat takhle. Já reálně můžu vybrat i tyhle, protože to, co s tím pak chci udělat, tak to by to nemělo vadit. Takže já vyberu všechno, co chci jakoby srovnat do roviny tady s tou plochou. Takže teďka jsem teda udělal výběr a pustil jsem myš. Teďka můžu zase dát shift a jakoby pokračovat ve výběru. Kdybych teďka shift nedržel a začal, tak to smaže to, co jsem vybíral. Ale zase můžu použít Ctrl Z a to mě jakoby vrátí o krok zpátky a mám furt sebraný to, co jsem měl vybraný. Takže teďka tady vyberu všechno, co bych chtěl srovnat. Ono to je těžký vidět někdy, takže takhle nějak si to třeba nazměnit trošku. Jo, takhle. OK. Ještě tady. Ono někdy, jak je to malý, tak se to vybírá blbě, ale je to dobrý prostě se na to kouknout a jako často to je vidět, že něco není vybranýho. A jsem teda ještě teďka v tom face modu, můžu teďka přepnout na jakoby vertex mod, na bodový mod a můžu vybírat i jakoby body, že bych vybíral takhle body. To by taky šlo. A to samý bych mohl dělat i, že budu vybírat prostě hrany a s těma pak budu pracovat. Ale je to jako, tady v tom kroku je to asi jedno. Takže mám takhle vybraný to, co bych chtěl posunout. Ono, ještě když to mám vybraný ty body a pak přepnu na plochy, tak je to automaticky jakoby, vybere to ty plochy, kterým ty body odpovídají. Ještě tady vezmu takhle. A jo, a teďka teda já chci dělat to, že vezmu scale, teďka bych to jakoby zvětšil nebo zmenšil tuhle věc. A když to takhle zmenším, tak je to prostě vcucnutý dovnitř, jakoby. Ono zase se to chová vůči tomu originu, který je tady, myslím. Myslím, že se to chová vůči originu. Nevím, možná ne, ale nebo vůči normálně těch ploch, ale to je asi jedno. Prostě teďka vezmu scale a vezmu v ose Z, chci ho jakoby, teďka když s tím budu hejbat, tak to jakoby zvětšuje extrémy v ose Z. Nebo takhle, prostě to škáluje to Z složku všech těchto bodů, takže prostě všechny tyhle body mají souřadnici vzadu a když já teďka chci škálovat, tak jakoby ji prostě zvětšuju nebo zmenšuju tu složku a je to vůči jakoby prostřední hodnotě, takže ty, co jsou jakoby níž, tak jdou víc dolů, ty, co jsou vejš, jdou víc nahoru. Takže já, když bych udělal tohle, že to vyscaluju takhle rovně, tak mi z toho vznikne rovina. Což jakoby, mohl bych to udělat i takhle, ale je teďka jednodušší věc, že zmáčknu nulu a tím zadám jakoby, že to chci srovnat všechno na nulu a tím prostě všechny ty hodnoty budou mít ta zedová souřednice všech těch bodů bude 0. Já teda na klávesnici dám 0, tak musím použít Shift 0, takhle, jo. A mám to, super. Takže teďka, co mi zbývá, je to zase Gčkem vzít a teďka s tím jakoby budu hejbat, ale zase je to volný v prostoru, já to chci zamknout na osu Z a posunu to dolů, takhle. Teďka zase je těžký jakoby přímo to naštelovat tady s tím, tady s tou plochou, protože tahle plocha je prostě nějaký mohl bych to třeba udělat tak, že jakoby se i třeba dám si takhle bod mod, kouknu se na tenhle bod a kouknu se, jak má zedovou souřadnici. Tu skopíruju a přenesu ji jakoby na tohle, ale to se mi nechce dělat. Můžu udělat prostě to, že třeba zapnu tady, nahoře je snap mode, to znamená, že mi to bude jakoby, budou se mi ty hodnoty přichytávat na featurey v tom těle. A tady můžu vybrat na jaký featurey. Takže já tady chci vybrat, aby se mi to připínalo na body. Jo, a to je všechno. Takže jo, a teďka to ještě musím zapnout takhle. A teďka, když vezmu grab, že to chytnu, dám Z-ku a teďka vyberu tady bod, tak mi to jakoby snapne do toho bodu. A když teďka vypnu ten edit mod, tak vrátím se do bit modu, tak je tady vidět, že
ta plocha je rovná. Často ty artefakty, jako třeba takhle v tom edit modu, to vypadá hrozně, ale když to přepnu do object modu a je to všechno jakoby spojitý, hladký relativně, tak je to v pohodě. Tak třeba můžu ještě dělat to, že bych třeba tohle všechno vybral, takhle. A můžu se jakoby těch hnusných ploch zbavit, ale jako není to nutný asi, já nevím jestli, no, asi to není nutný. Jo, teď to nejde vybrat. Jo, takhle, možná. No, jo, ok. Oni jak jsou prostě na sebe namačkaný tady v tom, tak je to takový, no nevím. Jako teďka bych mohl použít feature, která se jmenuje Dissolve Faces, a ono to takhle prostě jakoby vymaže, což jakoby nevadí. Nebo no tady to nevím co s tím, to je jedno, jako je to v pohodě na 3D tisk, takhle bych to prostě nechal. A teda tahle věc ještě, tady že jo, jak jsem říkal, není možný to tady teďka editovat. Nebo není možný. Kdybych to chtěl sochat, což je jakoby další věc. Tady nahoře jsou různý módy. Jako Blender umí spoustu věcí a kdyby všechno bylo v jednom, tak je taky komplikovaný. Oni to tady udělali tak, že prostě, když chci modelovat, tak je na to udělaný jakoby tahle záložka, ale reálně můžeš modelovat v jakýkoliv z těch záložek, ale tady to je jako v pohodě, tady, no, tak prostě modeling, tady můžu modelovat, jako co jsem dělal doteď. A pak je tady sochařská záložka, kde mi to dá nástroje prostě na kreslení jakoby s tím meshem, takže tady jsou různý jakoby štětce, které můžu používat. Jako já se v nich moc nevyznám, ale je docela vidět, co dělají většinou, takže třeba tady to bude nafukovat nějaký tenký tělesa, tady elastic grab třeba, to si myslím, že prostě vytáhne, přesně no. Že jakoby, tohle je možná docela dobrý na tohle, no, že by se to takhle jako celý pohnulo. Zase je vidět, velikost toho štětce udává, jakoby, jak moc bude něco dělat, takže třeba teďka dělá tohle, a když si tady zvětším radius a sílu, tak bude mnohem jakoby, bude to jako ovlivňovat mnohem víc prostě. Takže tak no. A třeba na tu vnitřní nějakou tu vložku, tak na tohle by to asi šlo, no. Zase pozor, že možná zmenšit ten radius, že to pak jinak bude hejbat i tady s těma zubama nad tím tady mi přišlo. Možná na to by bylo lepší zase třeba nějaký bloby, třeba takhle prostě, jo tohle třeba, jako takhle prostě naplácat jakoby hlínu na tyhle místa a tím jakoby rozšířit, nebo prostě nějak si to připravit k nějakému jako svýmu tomu, nějakou vizi svojí. Zase potom je to takový jako nepřesný, no, není v tom moc žádný jako systém. Je třeba možný, že bych si mohl takhle, je zase Shift A, můžu přidat těleso a když přidám že to je bezjadní křivka a teďka když jí jakoby teďka si, takhle. Takže to mi dá takovouhle křivku, jakoby. Tady ty prostě dva body, ty jsou spojený. Já můžu vždycky být v tom jednom bodu a dát Ečko. Tímto jakoby Ečko znamená extrude, což znamená, že jakoby to vytvoří další bod. A tyhle ty věci ty mi umožňují jakoby s tou křivkou hejbat. Takže a já myslím, že potom no to je jedno, to nebudu teďka ukazovat. Když tak potom, teďka jsem to jakoby dal. Vybral jsem to všechno a dám delete a zeptá se mě to, co chci deletenout. A já chci deletenout body a tím se zbavím všeho. OK. Co tady máme dál? Oříznutí, jo. Takže oříznutí. Zase, není třeba potřeba to vůbec ořezávat. Úplně stačí jakoby vzít, pohnout s těma bodama, co jsou na spodku. To znamená, že jakoby, když to označím, když to tak mám označený a podívám se na ty body, tak když vezmu všechny tyhle body a jen jakoby vytáhnu dolů, tak mi to taky zvětší ten model a jediný, co se stane, že se jakoby tyhle všechny
spojnice se prostě protáhnou dolů. Já bych to všechno označit jako zase takhle nějako, nebo třeba jako prostě nějak to označit, ale jakože jeden z dobrých způsobů, jak to označit, je zase to srovnat do téhle osy a použít ten, jak jsem tady ukazoval ty módy, buď to použít wireframe, což znamená, že mi to jakoby neukazuje mi to celý tělo, neukazuje to takové plochy, je to prostě průhledný. A nebo i být v tomhle módu a zapnout tady to X-ray. Tím pádem můžu taky vidět skrz ten model. A pak si to teda srovnám do jedné z těch os, ve kterých to chci zvětšit. Takže v tomhle případě takhle to mám. A já to chci, že protáhnout dolů. Vyberu si tady nástroj na vybírání, zase Včkem. Vezmu si Box Select. Označím si jakoby takhle co nejspodnějc, ale abych označil prostě to spodní. Asi nevadí, že to označí třeba o jedno víc, jako jestli to není nějaký kritický. Takže takhle to mám, teďka zase Gčko, jako grab, teďka to všechno mám a chci v ose Z, takže to posunu v ose Z, jak moc chci, třeba takhle, třeba hodně. No a teďka já můžu vypnout X-ray a jo, a je to větší, no. Teďka je problém v tom, že jakoby není, kdybych chtěl ještě sochat tady v tom místě, tak prostě tady není z čeho sochat, protože to sochání prostě potřebuje to takovouhle síť, aby to mohlo manipulovat prostě s těma bodama jednotlivě. Tady nejsou žádný body, se kterými to může hejbat. Což to. Teď já si nejsem jistý, jestli tam půjdu přidat. Když vezmu... Jo, nepůjdu. No, tak to je jedno, ale... no, to je jedno, tak prostě tady to nejde sochat. Leda jakože zase můžu to třeba vybrat. Takhle třeba. Přijde mi, že tohle ještě furt jakoby se nelíbí. Můžu se takhle podívat z vrchu. A můžu to vzít, takhle to trochu vysunout. No, to vypadá ještě hůř. Tak můžu třeba manipulovat jen tady s těma věcma, ty se mi třeba nelíbí. Takhle to vezmu. Shift a kolečko, s tím můžu hejbat. To vysunu, takhle to vysunem lehce. No, to se mi taky nelíbí, ale je tady další věc, co mi může pomoct, a to je proporcionální editování. To znamená, když to zapnu, tak to, co dělám, ovlivňuje i věci kolem. Takže jakoby já to můžu takhle vysunout a když to s tím budu vysouvat, tak to ovlivňuje i věci kolem v nějakém rádiusu. Ten rádius můžu změnit tady tím. A tady i můžu vybrat jakoby, jaká funkce bude pro ten rádius. Takže tady je třeba nějaká hladká, nebo tady může být lineární, nebo nějaká náhodná, nebo nějaká ostrá. A pak teda můžu zvětšit i rádius, takže jo, ještě takhle. Když chci něco zvětšit, tak na to stačí kliknout a táhnout myší třeba doleva nebo doprava a tím to měním tu hodnotu. A nebo prostě můžu napsat číslo, takže 1 třeba. 1 je v základu. Takže já to teda vezmu tady, no, zatím začneme jen tady. Vezmu to takhle a trošku to vytáhneme. Teďka to můžu trochu rotnout s tím. Takhle, no. No. Jako asi lepší než předtím, ale to, no. Jako člověk by se s tím musel pohrát. Zase to chytnu, vysunu. Jako třeba by se to dalo dělat i tak, že... jo, takhle. Že to budu brát po jednom. A prostě hejbat s tím po jednom. Ale jako kdo na to má čas, že jo. Yes, takže... A teďka vždycky, když udělám nějaký takovýhle krok, nebo jako minimálně třeba předtím, než tam chci dát ten text, tak bych udělal to, že znova udělám ten krok s tím spodkem. A znova ho jakoby zadám scale, zetku a dám 0. Abych si byl prostě jistý, že je to rovně. Je prostě možný, že třeba nějakýma těmhle operacema, co jsem tady dělal, že se to prostě lehce pohne, protože jsem ty operace nezamykal do jedné osy. Jo, tady třeba, no, tady, no, tady se to moc nebojilo, ale tak nevadí, tady je to takový, to je taky věc, která by se prostě musela ještě jako před tiskem asi nějak jako do toho doladit. Jo, takže vždycky předtím, než si přidávat text, tak bych si to takhle vyrovnal, tu spodní plochu. A teďka přidávání textu zase. Přidávám objekty do modelu, nebo do scény, že dám Shift A, to je jako Shift Add, a nebo můžu dát prostě Add tady nahoře. A tady dáme text. OK.
Dáme ho tady. Se nám doprostřed. A text se edituje tak, že dám edit mode a napíšu si tady, co chci napsat. Takže prostě no, vypadá to, že nějaké jméno například. Tak jo, nějaké jméno. Teďka já nevím, když zmačknu, jo, no, okay, takže zase vyskočím z edit modu a teďka to chci zvětšit, tak to můžu scalovat. OK. Teďka ještě set origin to, funguje to? Jo, OK. Tady ta věc, origin. Teďka takhle, já bych to chtěl vystředit to jméno, aby bylo prostě na prostředku. Můžu ho tam dát jako náhodně, jakože to tam na pozici od oka, ale, no tohle stejně funguje nějak náhodně, ale tak můžu použít ten origin, že tady je jakoby možnost měnit origin toho těla a já ho můžu změnit. Buď to, že se dá třeba na 3D kurzor, což by znamenalo sem a tak, což jako teďka nechci, ale někdy se to taky může hodit. Ale já ho nastavím origin to geometry a ono to vezme jakoby, prostě udělá to kolem toho obdel, jakoby kvádr a vezme to úplně jakoby střed těžiště toho kvádru a tam ho to dá ten origin. A teďka můžu udělat to, že dám Shift S, teďka použiju ten kurzor, takže kurzor dám ho na origin, doprostřed a teďka můžu udělat to, že udělám znova Shift S a vezmu selection to cursor, ne. Jo, tohle, selection to cursor. A ono to udělá to, že to vezme ten origin toho těla a dá ho to na kurzor. Takže tím pádem jsem jakoby to vystředil ve všech osách. A teďka já to chci, že jo, já to chci posunout jenom v ose Z dolů, takže vezmu G a v ose Z. A dáme to sem. Teďka se podíváme sem. No, je to tady takhle. Není to uprostřed, takže ještě to můžu vzít znova. Chci v ose Y teďka, zase držím Shift, aby to bylo jemný teďka ten posun, abych se trefil. A dám to do prostřed, OK. Teďka ještě to trochu zvětšíme. Yes. Tak jo. Teďka mám teda text. A já ho chci vyříznout do tohohle těla. Ten text, není to model, nebo není to jakoby síť. Když dám tab, tak je to prostě text. Není to... neskládá se to jakoby z bodů, jako tohle prostě, že to má body všude a tak. Je to něco jiného, je to prostě speciální těleso. A já si myslím, že tady někdy bylo ještě, jo tady. Tady, když ho mám označený, tak tady napravo v tomhle, tohle je zase okýnko, který prostě tím edituju vlastnosti těch různých modelů, které mám označený, třeba teď mám označený tohle a tohle může mít prostě tady spoustu vlastností, které můžu editovat. To jsem mít tady u toho textu a ten text má navíc tady jednu tohletu. Když se podívám tady, tak tady to Ačko není. Tady u textu, tak je tady. A tady můžu měnit, takže můžu změnit nějakou geometrii. Jo, to budu dělat za chvíli, ale můžu změnit třeba i font. Můžu si tady vybrat nějaký fonty. Můžu zvětšit i tady velikost. Já to zase vrátím na jedničku. Jo, tady dokonce můžu to i zaoblit, takže kdybych tady měl nějakou, no to je, kdybych tady měl, když jsem vložím, no to je jedno, ok. Prostě dá se to i zakulatit ten text, nebo nějak ho různě zkroutit. Jo. Takže já tu věc, co tady chci udělat, je jít do geometrie a extrude. Extrude znamená vytáhnout, takže já ten text chci ho vytáhnout, aby z něho vzniklo jakoby, aby předtím byl prostě takhle plochej, že jo, jakoby nemá žádnou hloubku, já mu chci přidat hloubku, takže prostě mu přidám hloubku, já nevím, třeba takhle. Aby jako se to s tím dalo přizat do tohohle tělesa. Takže přidám mu hloubku, OK, to by bylo. Teď mám text, který chci do tohle vyříznout. Ale ten text furt ještě neskládá se z bodů. Skládá se furt jako je to text prostě. Nebo je to prostě, není to objekt, je to prostě speciální objekt, něco takového. A já teďka bych ho chtěl do toho vyříznout, ale jakmile ho teďka převedu na model, což se udělá tak, že na něj kliknu pravým a dám
konvertu a dám tady mesh. Tím to převedu na body. Když ho teďka zkouknu, tak je z bodu. Což předtím, že jo, nebylo, ale mohl jsem ho editovat. Teďka ho nemůžu editovat, nemůžu se napsat další písmeno a tak. Takže doporučuji udělat to, než to převedu. Teďka jsem se jakoby vrátil CZ. Teďka, jo, ještě jedno. Ještě. Jo. Teďka se vrátil zpátky na text. A teďka teda doporučuji kliknout pravým a ještě teda duplicate object, prostě ho duplikuju. Teďka zase kliknu pravým, ono ho to vrátí ho to na jeho původní polohu. Jakože teďka je tady dvakrát ten text. A já si ten jeden duplikovaný si schovám a tenhle ten původní můžu převést už na mesh. To jsem udělal proto, abych měl jakoby zálohu textů ve stejné pozici třeba. Jako já jsem to ještě nenapozicoval úplně přesně. Ale už jako je to jen otázka prostě té osy Z, takže to je jako jedno trochu. Ale teďka, když se podívám, tak tady mám tady ten původní text, tenhle a ten můžu furt editovat. Což je, kdybych třeba, nevím, na tom, no to je jedno. Asi když to jméno napíšu dobře na začátku, tak to není potřeba, ale prostě je tam ta možnost toho editu a tady ten text už nejde editovat. Nebo jako jde, ale můžu jako tak maximálně smazat písmeno nebo tak něco. Tak jo, tenhle text můžu schovat. A teďka další věc. Jak to odebrat? Takže zase, označím si ty zuby, nebo ten scan, a chci mu přidat jakoby modifier, což znamená něco jako modifikaci. To se dělá tady ve složce modifiers, takže na to kliknu, takový je klíč, a tady je add modifier. To mě jakoby, můžu ho tady buď to najít, jakože je tady v těch záložkách, anebo když napíšu jeho jméno, což je boolean, to chci použít, anebo když ještě ho tady můžu najít, tady je boolean, generate boolean. Takže tam dám boolean a to je teda jakoby modifier toho skenu, který mi umožní ho odebrat od něj prostě nějaký jiný těleso. A to těleso, to se jakoby, můžu ho dát sem, tady bych ho mohl napsat, anebo ho můžu vybrat jakoby z těch, co tady mám. Ono to tady nabídne jakoby tělesa, co jsou ve scéně. Takže já ho můžu takhle vybrat, jo. A teďka, když ho schovám, jo, tak je vidět, že to vypadá nějak divně, ne? Něco tam chybí. Enko chybí. Jak to? Jo, když se podíváme. OK. To je kvůli tomu asi, že jsem tady dojebal tu geometrii tady. Takže. OK. Můžeme to zkusit posunout. Jo, ještě teďka. Můžu s tím furt hejbat, s tím textem. Takže když je to ten text, to jsem odříz. Tak ho já vezmu. Jo. A v ose X ho chci posunout. V ose X. Teďka je to teda zalagovaný, protože Blender jakoby v každém místě, kde s tím posunu, vypočítává ten boolean znova. Takže, no je to nápad. Jo, a teďka už tam to enko je. Takže jenom prostě nedělat tuhle věc, prostě to nechat, jak to bylo. Nechat prostě co nejhustší geometrii všude, jako tohle asi nebylo nutný, no. Nebo nutný, spíš jsem to ještě pokazil tím. Asi tak. Jo. OK. A teďka teda, mám to vyříznutý a chci to exportovat. Jo, tady jsem udělal nějaká křivka, tak to smažu ještě, to není potřeba. Delete. Takže, teď to chci exportovat, takže označím ten objekt. A dám export. No tak já to dám takhle, prostě takhle. Když to teďka exportuju, tak se stane to, že ten boolean tam nebude. Ještě věc, co se tady musí udělat je, že tady vyberu tady tu šipečku dolů. Prostě mám označený zuby a tady nahoře jsou z ní jako, třeba tady tím ho prostě můžu ještě schovat a tak. A tady já nevím, tady tím ho schovám v renderu. A to, co já chci udělat, je ale kliknout tady a apply. To udělá to, že teďka už to nejde vůbec editovat a ta geometrie se vyřízla přímo do těch zubů. Takže teďka, když to exportuju, tak to tam bude. Ale
tady už to není, nemůžu s tím teďka hejbat už, je to prostě zaseklý. Takže zase je třeba dobrý si udělat to, že než to udělám, tak doporučuji si buď to třeba vzít i ty zuby a celý ty zuby duplikovat, takže vezmu Shift D, abych je jako duplikoval. Zase teďka kliknu pravým, to jakoby zruší ten posun, ale oni jsou jakoby, oni jsou na sobě ty zuby, nejsou vidět, ale jsou tady dvakrát teďka. Takže ty jedny prostě si můžu schovat a nebudu u nich aplikovat tuhle věc a u těch druhých, ty budou jakoby finální, tak si to aplikuju. A teďka jakoby mám zálohu toho předchozího kroku, kdybych třeba se k tomu chtěl vrátit a nemusel bych to pak dát celý znova. Dobře, takže teďka mám tenhle model a teďka stačí už jenom udělat export, STL a tady ještě důležitý vybrat selection only, protože když tohle nevyberu, tak to může exportovat i nějaký věci ostatní, co mám zobrazený. A ten model bude prostě, já nevím, nějaký rozbitý. Ještě tady teda apply modifiers, takže to by znamenalo, že by to automaticky applynulo ten boolean, což by mělo fungovat, ale nevím, no, je to lepší asi udělat jako manuálně. Takže já si to tady exportuju třeba na plochu a jo, třeba OK. A teď, když se na to podíváme, já si, že tady mám nějaký slicer. Tak možná ne. No to nevadí, mělo by to fungovat. Tak počkat. Já to můžu otevřít, jo. OK, tady to je někde, jo, zuby style. A já se můžu podívat takhle na prostě v prohlížeči těch, jo. Microsoft prohlížeč. Jo, je vidět, že prostě tady jsem nablil nějakou tu hlínu další. Ze spoda je tam text. Yes. To no. Asi tak. Hodně štěstí, snad to bude. Když tak to poradím. Tak jo.